Děkuji, pane místopředsedo. Dámy a pánové, pane ministře, dva ministři, ano. Já budu mít stručně, tak teď mi tady, já nestačím se otáčet hlavu, kolik je tady ministrů. Jeden, dva, já vidím dva, tak já nevím. Dva ministři. Já krátce pár poznámek si dovolím k tomu, co my tady projednáváme, aby lidé v tom měli přehled. Za prvé, nejdřív to nějak popíšu, pak řeknu tu časovou záležitost a pak to, co se tady neustále opakuje. Já to budu takhle strukturovat. Za prvé, populismus. To je dost často, co my od vás slyšíme vždycky, že ty naše návrhy jsou populistické a podobně. To si myslím, že ve vztahu k platům už nemůžete říct po té, co váš premiér řekl, že když vás lidé zvolí, tak za 4 roky budou tady platy jako v Německu. To si myslím, že vy jste překonali všechny populistické návrhy, které tady kdo řekl, takže tím jste ztratili sami právo o někom jiném říkat, že má populistické návrhy. Protože tohle je čirý populismus, protože to je naprosto nerealizovatelné. Já se divím, já jsem byl na CNN Prima News, tak mě se na to ptali, já jsem na to skoro nechtěl odpovídat a divím se ekonomům, že na to vůbec seriózně odpovídají. Protože seriózní ekonom, já tady je Honza Skopeček, s tím jsem tam byl, tak seriózní ekonom by na tohle to vůbec neměl odpovídat, protože to je úplný nesmysl. Takže pokud jde o věc platu, o populismu, vy máte zakázáno od teďka hovořit, protože vy jste překonali vrchol. A teďka to časové hledisko. Tak to je potřeba připomenout. Ústavní soud o tom rozhodl v květnu. Vy jste to sem dali až v říjnu. Proč? No protože mezi tím byly volby. Vy jste to nechtěli řešit před volbami. To se nedivím, teda férově musím říct. Protože je to citlivé téma, takže vy jste to před volbama dávat nechtěli. Dobře. Ale pak nemůžete po nás chtít a zase někam spěchat. Tak jste to měli dát už přes léto. Jaký prázdniny? Tak tady prostě budeme sedět, makat a dohodneme se, jak to bude teda s těma platama. Ale ne, že to necháme, proběhnou volby a vy pak jako s udělání přijdete v říjnu, spadne to do listopadu a pak se divíte, že se to nestíhá. Notabene, v té časové úsečce jsem si já povšiml takových 3 momentů. Za prvé, že vy jste na začátku říkali, že to udělat musíte, protože nás k tomu vybídl ústavní soud. No jo, ale ten vybídl jenom k platům soudců a státních zástupců. Ne politiku, on mluvil jenom o sobě. Já s tím můžu 100krát nesouhlasit, jakože s tím nesouhlasím, protože si myslím, že všichni, jak tady říkáme, na tom se shodneme, tady dýcháme stejný vzduch, jsme v jednom prostoru a neměli by být některé ty skupiny vyčleňovány jako třeba soudci nebo státní zástupci. Já s tím naprosto souhlasím. Ale s respektem k rozhodnutí ústavního soudu byste měli řešit jenom to, co on rozhodl. A on o platech politiků nemluvil. To vám odpověděli sami soudci, takže pak jste to přestali říkat. Pan zpravodaj tady kroutí hlavou, tak to jsem zvědav, co mi na to odpoví, protože já mu ty články, kde právníci, ústavní právníci to říkají, tak já mu je ukážu. Pak jste přišli se 14%, to jste narazili logicky a teď je tady 6,9%. Mezitím se tady vyjednává o zvýšení platů zaměstnanců v veřejné sféře, ale těm to zvednete jenom o 5%, třeba u policistů a to ještě ne všem. Takže ono dost jako blbě se to, tohleto se dost blbě hájí. Já bych byl pro zmrazení teďka na rok, aby tady vznikl časový prostor, se domluvit na to, jakým způsobem se to nastaví jednou provždy. A to my tady určitě ani v 90, ani ve zkrácený nemáme vůbec šanci projednat. Ale co mě na tomhle tom vadí úplně nejvíc, a to bych chtěl tady podtrhnout dvakrát, jo, že to řešení tady v zásadě bylo. A já připomenu,
že Helena Válková v daňovém balíčku, kterému vy říkáte konsolidační, tak tam měla pozměňovací návrh, který přesně tohleto řešil. Přesně tohleto. A vy víte, já jsem vám to už tady četl na mikrofon, tu důvodovou zprávu. Že přesto, že my si myslíme, že to není spravedlivé, tak přesto Helena Válková v důvodové zprávě píše, že už jsou tady judikáty, kde už xkrát se rozhodlo, že prostě ten ústavní soud bude takhle rozhodovat o svých platech, o platech soudců a státních zástupců. Ten pozměňovací návrh tady byl, vy jste pro něj nehlasovali a tím jste nás dostali do této situace. To je potřeba pro diváky, pro občany zopakovat, protože tím padá další vaše mantra, kromě populismu, že nemáme řešení. Tak my jsme ho měli. Kdybyste schválili v daňovém balíčku pozměňovací návrh mojí ctěné kolegyně Heleny Válkové, tak jsme tady dneska neseděli a řešili jsme třeba energetický zákon nebo něco takového. Takhle to je. Ale vy úplně klasicky jste zase všechno, co řekne opozice, je blbě. Takže to je moje poslední, já jsem to hodně zkrátil, poslední poznámka. Já mám takový soupis toho. Za posledních pár týdnů, co se vám vrací jako bumerang, co my jsme navrhovali nebo upozorňovali, vy jste na to kašlali a dostali jsme se do této situace. Takže o těch platech jsem hovořil. Je to ještě jednou pozměňovací návrh Heleny Válkové. Kdyby někoho zajímalo, můžu říct i přesně to číslo v tom systému v rámci daňového balíčku. Ale je to třeba i DPP, DPČ, které jste vy zkomplikovali a budeme to tady také řešit na této nebo příští schůzi, kdy se zase k tomu vracíte. Vy jste to zkomplikovali, vy jste chtěli zpružnit pracovní trh, udělali jste pravý opak a teď se k tomu vracíte. Třetí příklad, digitalizace stavebního řízení. Zase, my jsme tady na to upozorňovali dopisem premiérovi už na začátku prosince loňského roku, to už je před rokem, půl roku před účinností zákona. My jsme vám nestáli ani za tu schůzi, za nic. Vy jste s tím nechtěli hnout, nakonec jste vyhodili ministra Ivana Bartoše, Piráti odešli a teďka tady teda společně to nějakým způsobem dáváme dohromady. Ale to už ten zákon je účinný, je to za pochodu. A zase jste nás vůbec neposlouchali. A v zásadě to samé se týká i té vaší slavné penzijní reformy, kde ještě před třemi měsíci jste přišli na základě vašich dat, kde vy víte přesně, co bude za 30 let, jak se bude vyvíjet pracovní trh, tak jste přišli s tím, že nebude ten horní limit, abyste nakonec vlastně pozměňovacím návrhem ho tam dali na těch 67 let. Takže jste u toho svého návrhu, který byl tak pevný na jasných základech, podpořený daty, tak jste ho za 2-3 měsíce nahradili koncepčně něčím jiným. To jsou 4 konkrétní příklady, kde já vás osobně a náš klub opakovaně vyzývá, abyste opozici nepřehlíželi. My ne, není to tak všechno, že s čím přijdete vy je geniální a s čím přijdeme my jsou hlouposti. A tenhle ten, to, co my teďka tady projednáváme, to jste si natropili vy, jak říkám ještě jednou, pozměňovací návrh Heleny Válkové to řešil. Když už jste se na to vykašlali, tak jste to měli řešit po květnu, po rozhodnutí ústavního soudu, to jste neřešili. Řešíme to dnes, na konci listopadu, 19. listopadu a teď se budete vymlouvat na nějaké lhůty. No tak pokud my tam budeme chtít dát pozměňovací návrhy, tak samozřejmě na to potřebujeme nějaký prostor. Takže dámy a pánové, suma summarum, tohleto jste si natropili od začátku vy svým populismem, nekompetentností a je to jasně tohleto vaše odpovědnost. Tady žádná výmluva na kohokoliv vůbec nepadá v úvahu. Já vám děkuju za pozornost.